Ahoj, přece vám Doktor Z s dalším dílem ze hry Slay the Spire. A pokud vám to přijde povědomí, tenhle souboj, tak nejste jediný, mě taky, a ono se to totiž nějak divně ukládá, ta hra. A my budeme muset evidentně bojovat ten souboj znova. Což je strašně divný, protože když to ukládáte, tak se tam píše, nebo teď bych na to musel kliknout tvůj progres bude automaticky uložen. Jo? A ale nakonec se dozvíte, že ten progres se neukládá, když odcházíte z té hry, ale ukládá se v určitých bodech. A člověk by tak nějak jako očekával, že se ten progres bude ukládat po souboji. Jo, že dokončíte souboj, dostanete se na tu mapu, a uloží se vám progres. Ne, on se ukládá před soubojem. Tak tohle je obrovský, ale naprosto největší mínus, který můžu té hře dát. Je to nesmyslný, je to hloupost, je to kravina, je to naprosto. To je tohle. Získej jeden artefakt, exhaust. OK. To je něco špatný. Tak, teď si musím vůbec vzpomenout, co, co tohle co dělá. Uh, neguje debuffy, OK. Jeden a tři. My musíme zabít asi prvé tohodle, že jo, Parchanta, a pak uh, a zároveň dělat demič tomuhle. Tohle je fajn ve smyslu, že to odneguje ty největší debuffy. Uh, OK. To je super. Ale musíme počkat. Takže, hele, já to vidím na Thunderclap. Já nechci používat úplně teďka to. A nebo to použijeme normálně, hele. My to uděláme. Co? No jasně. Arma, uh, armaments? Ne, počkej. Jsem myslel spíš tohle. To nám dá 8 bloků, co? 8 bloků za tyhle ty dva útoky a použijeme tohle. Použijeme tohle. Uh, to nemám k ničemu. a ono to zůstává vlastně. Tak to je fajn, to je zase na druhou stranu dobrý. A použijeme rage. Já furt totiž, mě, mě, mě furt v té hlavě úplně neštimuje jsem zvyklý na Hearthstone, že to, co zahraju, tak nedoháje ta karta, ale ono vám zůstává furt jakoby v ruce, protože se to vrátí do discard pile a pak se to vrátí do draw pile. Což je ten jeden z největších rozdílů vůči Hearthstoneu a úplně s tím nejsem schopen zatím si nějak jako <laughs> psychicky smířit. Takže, tohle zahrajeme a dva útoky. Jasně. Tenhle, tím zrušíme tyhle ty dva. Dobře. A zabijeme tohle. Tak, máme osm blok, tím pádem se nic nestane. Boom. No, ten má 61, což je teda bomba. Co je tohle? To? Čtyři karty a už nemůžu táhnout tohle kolo. Uh, tohle z toho je super v kombinaci s offering, kdybych měl, ale nemám. Udělat 10 damage všem nepřátelům je více než dobré. To je více než dobré, hele. Ale asi budeme táhnout tohle prvé, uvidíme. Ale ono by se mi to docela hodilo, hele, protože on dělá to, a já potřebuju nějaký. Víte, co já potřebuju? Je to exhaust, není to exhaust. Já potřebuju mm, blok. A máme blok. Flame Barrier, že bychom si zahráli. Není to Overkill trošku lehce? Že bychom si zahráli Thunderclap a Flame Barrier? Uh, 16 a 8, úplně nezabijeme, sakra. Ale musíme to hrát na jistotu, no. Co se dá dělat? Ne 16, co počítám? 16 blok, ne 16 útok. Jsem ale vůl, že jo? Mně to nefunguje dneska ta hlava, ale vůbec. Uh, tím pádem teda ne, ale uděláme tohle z toho. Uh, by se hodilo tohle, ale... Uděláme tohle. Máme to takhle. Wow. co to bylo? Co to bylo? Já to chci vidět. Což je super v hardcore, že máte tady seznam věcí, co se stalo za karty. Uh. ale Battle Trends máme dvakrát vlastně. Jeden upgrade, late, jeden neupgrade. Late. Jo, tak teďka by se mi strašně hodilo teda, ale mít... Mm. Mm. Uh, my můžeme zahrát... No hele, my zahrajeme tohle. Tak. Jo, ale já už můžu droovat, takže tohle úplně tak nějak postrádá smysl. Nebo nepostrádá, ale budeme mít pět energy. Ale za pět energy, co zahrajeme za pět energy? Za pět energy zahrajeme blok, za pět energy zahrajeme uh, tohle, což je 12 blok, a to je tak nějak všechno. Deal damage equal to block, to je 12 block. Tímhle bychom ho mohli zabít, ale furt, to budeme mít. Uh, to bychom ho mohli zabít. Ale budeme mít jenom. Uh, budeme mít jenom 20. Kolik? 26. On mi udělá za 20, ale já budu mít 12. 12 blok, takže za 8. Takže budu mít 18, mi zbyde. Mm, OK. za předpokladu... No jo, jenže offering je exhaust, já ho nechci úplně ztratit. A druhá možnost je jaká? Druhá možnost je tohle, což... Tady to neudělá nic. Tady to udělá... Kolik je to? O 25%? O 25%, no. Takže bude mít 6 útok, to, to je nic. Ehm... Uh, nemám úplně něco zajímavého. Hmm, musíme udělat ten nádmor, ale musíme to udělat tak... Musíme dát to fering,. no. To je asi nejlepší možnost. Ha. Huh. Bohužel nedrowujeme, což je škoda, teda. Takhle. Tím pádem máme za pět. Tak, teď potřebujeme zahrát určitě tohle. Někdo se přihlásil k odberu právě na YouTube? Díky. A musíme zahrát tohle a doufat, že nepřijdeme o tohle. Uh, OK. Jo, to je docela dobrá ještě možnost. Teď zahrajeme. Ole a zbyde nám jedna mana, no. Tak. Takže za 18, jasně. A... jsem jenom dvakrát přišel o HP v tomhle boji, to je za čtyři normálně ta karta. Zrovna tohle baš se mi na něj nechce dávat, protože furt má tenhle bonus, ale já ho nemám teďka zrovna jak... No hele, každopádně tohle. A asi dáme tohle. Tak. Máme, jo, počkej, my máme sakra toho, my máme tu, A ah, jsem to neviděl, Ha! Ah, fuck, vypito, ha, no, Ah, eh, unplayable, ok. Shit. Uh, jo, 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 počkej, my potřebujeme ale víc... Draw. To uh, mít čtyři. Budeme mít čtyři a... Nebudeme mít čtyři, budeme mít tři jenom. Když to upgradenu, tak budeme mít furt tři, protože to bude za nula a budeme mít jedna a budeme mít dva a budeme mít tři. OK. Fuck. No zahrajeme to protože já potřebuji tři teďka dát. To Teď je za 20, budeme mít. No. Tak. Tak. A musím zahrát tohle, abych mu zase odstranil jeden tenhle, ten parchant. Takže dostaneme, zbyde nám 12. Auč. Tohle asi nedáme, hele, úplně. No stejně to půjde do dropile, tak já si to vezmu. Třeba blok. Exhaust, oh shit. Uh. Hmm. A už potřebuji aplikovat odstranit odstraní tohlensto. A já furt šetřím tyhle, že jo? ty jsou docela silný, ale je mi to k ničemu, protože ve výsledku... Ach jo, takže takhle musíme blok. Takhle přijdu o... Vo... O co jsem přišel? Tady nevidím, sakra. Jo, o strike asi jsem měl tři, že jo. A jeden strike, no, dáme. Jo. Jo. A teďka zemřeme asi when we play ena an attack, anebo... No zemřeme, protože budu mít jenom 8 blok a to je za 12. No nezemřeme ještě, ale bude to tak tak, takže to je lepší, ne tohle? Počkej, když zahrajeme... Boom a boom a boom tak máme 9 blok a 10. OK. Když bychom zahráli tohle, tak máme o jeden blok míň. Vlastně. dobře. OK. Au. Ah. Takže zahrajeme určitě tohle, to je jasný. Zahrajeme určitě tohle, to je tak jasný. A zahrajeme tohle a tohle, takže to by mohlo stačit. Dobře, mám pit blok, OK. Takže boom. Bum. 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 Tak, přežijeme a... Příští kolo musíme zabít. Jinak jsme kaput. Břebo je za 20. Máme Battle Trends, takže dáme Battle Trends, protože nic jiného nám nezbývá. A teď to musíme nějak vymyslet. A nebo zahrajeme... Nemáme nějakej, co to je, 10 damage, kolik můžeme udělat nejvíc, 10, 19 a 26, tak to je mrtvej, pokud jsem se nepřepočítal, ne, fuj, ty vole, Cí vole, tak. To nemám. Zkusíme tohle ještě. Zajímavý. Uh, no, teďka v tenhle moment bych očekával, že ta hra se uloží. <coughs> ne, ta hra se neukládá v tenhle moment. Ta hra se uložila před tím soubojem. <coughs> Takže jako... Já musím teďka jako by, začít souboj a teďka to ukončit. Táhni tři karty. Exhaust. Co dělá? 21. No tak to jsme mrtví, ale... V podstatě. Co je tohle? What? Když, když mu udělám damage, tak získá tři blok. No to ne, tohle. Jsme mrtví, tohle je hrozná potvora, evidentně. What the hell, nějaký bug. Uh, 16 blok. Mm. Jo, tohle dáme teďka určitě, to se bude hodit. <laughs> ne, 16 blok musíme dát, no. <coughs> Co se dá dělat? A... Uh, Teoreticky můžeme dát i tohle, no, teda tohle. K uh, to nám přidá 23, takže přežijeme jako úplně, ale nic mu neuděláme, že se prostě bráníme, což je úplně na prd, ale takhle bychom přišli o kolik, 5 HPček? Opět HPček, uh. Ano. A vlastně to jsou tři útoky, já furt zapomínám, že oni to mají rozdělení. rozdělený. Níkej. Co je tohle? Uh, negative effect on me. Škoda, že není nějaká karta, nebo teda aspoň jsem ji neviděl ještě zatím, která by jakoby zabránila, něco jako je v Hearthstone counterspell, jo? že by zabránila třeba nějakému debuffu nebo něčemu takovému. Uh, tohle je teďka zbytečný. On získává blok. Jo. Bum Bum No to je, to je, hnus tohle A já v podstatě Jakoby Můžu zahrát tohle, upgradeovat jednu z těle dvou karet, což je asi zbytečný Získám blok, což je zbytečný Taký plítvání, jako si myslím asi hm. Co jsme získali? Frail a Weekend A Weekend je dobrý Ne, počkej, Weekend není dobrý to no není nic dobrý. Já myslím, že jsem mi to přidal jeden buff a jeden debuff, aby to bylo vyrovnaný. Ne, všechno to blbý. bý. Uh, <coughs> musíme zahrát ataky tohle kolo. Dva ataky musíme zahrát. Uh, protože nám to přidá 8 blok. A jemu zbyde 14 damage a nám zbyde No, to je, to je už to. <laughs> A dnes skoro nic už. Fuck it all. OK. Auč. <clears throat> oh. Něco mi říká, že tohle asi nevyhrajeme. <laughs> Z to budeme mít čtyři energie. <hým> no to jsme prohráli už, protože... Já nemám... Já bych dal Beš a tohle, to je nejlepší kombinace, jenže pak mi zbyde už jenom... No nejlepší je teda Beš a tohle, teda mimochodem, ale pak už mi nezbyde nic a... No nezabiju, že jo, to je 7 a tohle mám 18, no, pět Když připočteme armor, tak to je... <těk> Offering. Ha. ha. Ha, Půjdeme, půjdeme ve stylu. Jdeme stylový. <těk> <těk> Ach jo. No dobře, na tohle jsem nebyl připraven, na tohle jsem skutečně nebyl připraven. Aspoň víme, jak se, co se, co se děje. Uh, Unlocks remaining 6, OK. 239 z co to je? Jako score, dobře. Nové, nová postava, OK. Dobře, uuuh. <laughs> Slay Spire. A my si můžeme teďka vybrat vlastně novou postavu. To je ta, co jsme měli, to je ta nová. Škoda, že tady jako napsáno, jak se tom. Jo. jo klikneme. Dobře. The Ironclad. To byl jaký válečník asi. A... Tenhle scén se teda healuje o 6 HPček. A... Aha, aha, tady nic. 80 HPček má. Tenhle scén na začátku každého souboje, táhnit dvě další karty. OK. To je takový OK. <laughs> a 70 HP jenom. Dobře, tohle co, to se nedozvíme ještě. No tak jo, hele, já kolik je 20 minut. No, hele, necháme to jako jedno video, nebudem teďka úplně začínat. Začínat uh, nový, necháme to jako jedno video a uh, hezky, to, hezky to pak rozdělíme. Dáme tam nějaký nový náhled a a takhle, takže to bude pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Slay the Spire a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.